Středoškolské pěvecké sbory z celého Česka přijeli do Hradce Králové předvést své pěvecké umění na 12. přehlídku s názvem Mezzochory. Dějištěm akce se stal sál Filharmonie Hradec Králové. Tak letos je speciální ročník. Sbory moc nespívali, neskoušeli, takže v propozicích vlastně přehlídky byla pouze povinná lidová skladba, ale byla na výběru vlastně sborů. Sborů se účastní celkem 13, z toho některé bohužel nemohly přijet díky opatřením a díky tomu, že covid po středních školách putuje. Na přehlídku dorazil například pražský středoškolský sbor Bez harmonie. Prezentovat se budeme vším možným, to znamená jednu lidovku, pak máme jednu s moderní polskou, pak máme jeden takový hit, ten trošku vlastně duchovní, moderní, americká věc a ještě pak máme vlastně folkovou úpravu Plíhalovi ve skříni. A takhle se už pražský sbor prezentoval přímo na jevišti. Přehlídky se zúčastnily pěvecké sbory ze všech koutů České republiky. Zájem o sborové zpívání podle ředitele přehlídky mezi středoškoláky stále je. Je to neuvěřitelná zásluha těch sbormistrů a samozřejmě také zásluha toho vedení třeba školy, které vytvoří sbormistrovi ty podmínky. Někdy je to nějaká součinnost, někdy ten sbormistr musí být velká osobnost a ty podmínky si vytvořit, ale je to krásný, že se to daří i v dnešní době. Festival spolupořádala společnost Nipos Artama, která se stará o neprofesionální umělce a je pod Ministerstvem kultury. Dále Centrum uměleckých aktivit Hradec Králové, Základní umělecká škola Jitrohradec Králové, Královéhradecké sborové slavnosti a také město Hradec Králové.